Gigacomputer.cz. Maximální výkon, luxusní design, minimalistická cena. Dneska si řekneme něco o počítači Lenovo Legion, nebo Legion, říkejte si tomu, jak chcete, T5. Řeč bude o tomhle skvělém herním počítači, který je fakt za neskutečnou cenu. Jedná se o předváděčku, ale pozor, gold kvalita, což znamená, že je funglnový počítač, který byl jenom jedenkrát vybalený z krabice. A k čemu kupovat nový, když už zítra bude použitý a v podstatě úplně ve stejném stavu jako tenhle dnes? Za úplně jinou cenu. Teď se dostáváme k tomu, co vás určitě nejvíc zajímá, a to jsou parametry tohoto herního počítače. Tento herní počítač je vybavený procesorem Intel Core i5 11. generace, což vám zajistí rychlé spuštění všech her, to je velmi důležité. Díky 16-gigové ramce se vám ty hry nebudou sekat. Zároveň je tam 256GB SSDčko a 1TB HDDčko. Takže hodně prostoru pro celou vaši herní knihovnu. To nejdůležitější je grafická karta. RTX 3060 Ti, dechberoucí obraz, maximální detaily a samozřejmostí je také podpora ray tracingu. To znamená, že vám z toho obrazu udělá filmové plátno. Tenhle herní počítač je samozřejmě super volba na všechny onlineovky jako Minecraft, Valorant, Fortnite, LOLko, ale pozor, zvládne i nejnovější singleplayerové hry. Ve Full HD rozlišení si na něm zapaříte Elden Ring, Hogwarts Legacy, Red Dead Redemption 2, Assassin's Creed Mirage, FIFA 23, Plague Tale Requiem, Monster Hunter, The Callisto Protocol, ale taky Baldur's Gate 3. Nám s Rudolfem se nejvíc líbí tady to RGB podsvícení, protože to dodá tu správnou herní atmosféru. Důležité je taky zmínit optimalizované chlazení, které je vylepšené duálními ventilátory, takže se vůbec nemusíte bát, že by z toho počítače byl radiátor, ten zůstane chladný úplně za každé situace. A velmi skvělá je tady ta drobná černá case, která udělá z vašeho herního doupěte úplně to nejlepší, ale zase do každého pracovního prostoru. Teď se dostáváme k ceně. Srovnatelný nový takovýhle počítač stojí kolem 30 000 korun. A kolik tak stojí tady ten předváděcí gold kvalita v giga? Já vám to asi neřeknu. Běžte se podívat na web, dám vám odkaz tady pod videem a pozor, s kodem Giga Nikola ho dostanete ještě o 300 korun levnějc. A já se ptám, tak k čemu nový herní počítač, když už zítra bude použitý? Jestli chcete, aby to u vás na Vánoce vypadalo takhle, jak u nás, tak šupky dubky na www.gigacomputer.cz.